Vítám vás u mého nového videa. Dneska tu máme 12 zajímavostí z angličtiny. Tak se na ně pojďme podívat. Ta první, viděli byste, jaký je oficiální jazyk USA? Tak možná vás překvapí, že to angličtina není, protože USA žádný oficiální jazyk nemá. Jak už určitě víte, v češtině i v angličtině máme rody, mužský, ženský a střední. Nicméně víte, jaký je rod v angličtině pro slova jako je winter, murder, anebo sun? Jaký byste řekli? Mužský, ženský, anebo střední? Tak možná vás překvapí, že slova jako zima, vražda a slunce jsou v angličtině rodu mužského. Třetí zajímavost. Jak pak byste vytvořili množné číslo ze slov husa a kostka? Připomenu, že husa je goose a kostka die. Tak opět je to trošku netradiční odpověď. Bylo by to geese, husy, and dice, kostky. Tak máme tady takový úkol, vytvořit jednotné číslo pro slova, jako jsou vegetables, trousers, shorts and pyjamas. Tak schválně, zeleniny, kalhoty, šortky a pyžama. Jak pak byste z toho udělali jednotné číslo, aby bylo jedno? Tak pro někoho to možná bude překvapení, ale vegetables, trousers, shorts and pyjamas jednotné číslo nemají. Vždycky se to píše takto. Takže nemáme vegetable, nemáme trouser, short anebo pyjama. Všichni víme, že anglickým jazykem se domluvíme v mnoha zemích, ale tipli byste si, v kolika zemích je angličtina jazykem oficiálním? Máme tu na výběr 12, 27, anebo 67. Co myslíte? Tak je toto číslo nejvyšší. Angličtina je oficiálním jazykem v 67 zemích. Některá anglická slova se vyvíjela postupem času a znamenala úplně něco jiného, než co znamenají teď. Tipli byste si, co slovíčko nice, hezký, krásný, znamenalo před 500 lety? Tak pokud jste řekli něco jako silly nebo stupid, hloupý nebo stupidní, tak jste měli pravdu. Slovíčko nice znamenalo hloupý. Možná znáte anglickou frázi couch potato, která by se přeložila do češtiny jako pecivál nebo lenivál. Ale jsou i fráze, o kterých většina lidí ani neví. Například věděli byste, co to znamená mouse potato? Mouse potato. A ano, pokud vás napadlo, že to je člověk, který stráví hodně času před počítačem, tak je to pravda. Další zajímavost angličtiny je to, že to je oficiální jazyk vzduchu, což znamená, že všichni piloti musí umět anglicky. Máme tu slovičku madam, madam nebo paní. Když se na ní podíváte, našli byste něco, co je na něm zajímavé? Tak pokud jste si všimli, že ho můžete přečíst zleva, ale i zprava a bude znít stejně, tak gratuluju. Madam patří mezi slova, který nazýváme jako palindrome. Palindrome. Máme tady 4 slova. Month, orange, silver and purple. Věděli byste, co tyto slova mají společného? Obrázky jsou tu, aby vám napověděli. Tak pokud jste si mysleli, že slovíčko month, orange, silver and purple nemají rýmy, tak jste měli pravdu. Vzhledem k tomu, že každý rok přichází nových 4000 anglických slovíček na trh, se to možná už trošku změnilo,
Nicméně by to mohla být ještě pravda. Možná někteří z vás znají anglický výraz pro letadlo, airplane, plane, ale také aircraft. Jak pak bychom z toho udělali množné číslo? Tak pozor, pokud jste řekli něco jako aircrafts, tak je to chybička. Aircraft používáme i pro množné. A jako poslední zajímavost tu máme takovou gramatickou. Jak byste napsali slovy anglicky 21? Možná někoho z vás překvapí, že při slovním zápisu číslovek vkládáme pomlčku mezi slova. Takže ve slovech jako 21, 36, 54 vždycky dáváme pomlčku mezi slova. Nesmíme zapomenout také na slovíčko and, pokud tam máme nějaký stovky, například 200 and 21. Vždycky tam musí být to a 21. A nakonec jenom takové připomenutí, pokud máte 200, 200, 3000, 3000, anebo 5 million, 5 milionů, tak nezapomeňte, že nedáváme S-ko nakonec. Takže to není 200, 3000, anebo 5 millions. Já vám moc krát děkuji za sledování. Dneska to bylo trošku kratší, ale věřím, že jste se něco nového naučili. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a brzy zase naslyšenou.